Lhala si mi o své lásce. Zapuzuji tě, ženo prolhaná, Talaktuky. Nedělej to, zapřísahám tě. Proklínám celou tuhle zemi. Žádné ženě nebudu věřit, ani ji milovat. Mám velmi mladou a hodnou dceru. Každý den se mohu oženit. A hned druhý den z rána nechám ženě srazit hlavu. Přiveď dceru a chystej svatbu. Jsem Šahrazát, vypravěčka, můj vezíre. V mých pohádkách se najde lék na všechnu bolest světa. Žádná už mi nesmí lhát o lásce. Ale já umím něco víc než ty ostatní. Poslyš tedy o chytré žebračce Fátimě. Dejte alespoň penízek. Máte málo peněz, málo času. Co pak suchá zem bez vody plodí? To je mi jedno. Peníze. Jste hodní. Za vaši dobrotu vám pomohu. Spíše ti padlo něco stříbrného. Stříbrného? Stříbrná mince, byla tam. Perly. Perly? Pusťte vodu z přehrady rychle, no na můj rozkaz, jsou tam perly, Nebýt tebe, šli bychom jistě brzy i my o žebrácké hory s tebou. Opravdu ho dobře přechytračila. Poslyš tedy o poctivém zloději. Dej mi 300 zlatý na nová krumplovaná sedla pro tvé velitele! Rozdáváš peníze plnými hrstmi, mezi dveřmi neproklouzne ani myš. Co si tady Maharaja neudělá? Sám. Opět si nedopověděla. Nebezpečně chytrá na pouhou vypravěčku. V té zvláštní ženě se skrývá něco, co mě na ní zaujalo. A ty tu kradeš? No tak to pozor. Já vlastně nekradu. To máš jednoduchý. Každý poctivý zloděj si vezme právě tolik, kolik potřebuje. No, jinak by byl ztracený. Mám si říct té pohádky ponaučení? Tak vyprávěj dál, než se rozední. Co to vidím? Mandarinek bylo 5. A ty jsi přinesl jen 4. Tak jak to bylo dál, mluv. Večer se všechno dozvíš. Tak jak to bylo? Snědl jsi tu mandarinku? Nesnědl, přísahám. Nový mučící nástroj. To budeš koukat. A přísahám, že v mých službách se ti dostane mnohonásobného odškodnění. Uvidíme, jak si povedeme skutečné zubní psy. Ano. Ticho, nekřičte tu ani jedna. Takže už jsi schopen věřit v dobré konce? Co v opravdovém životě dobře končí? Nemáš na ně? Neokouněj. Okouníš, tak plať. Čím je bohatší, tím je lakotnější. Chce mít praní zadarmo. Zaplať. A nezaplatím. Zaplatím. Zaplať. Tak vidíš, že zaplatíš. Ticho. Nesahej na to. Kéž jsou všechny tvé rozsudky stejně správné jako tento. Je-li tvým přáním, abych dnes zemřela, zavolej stráž. Pohádky 1001 noci.